Reprezentační ples města Kraslice se odehrál v sobotu 27. února od 19 hodin v Domě kultury. O účast byl slušný zájem, a tak sály i foaje zaplnili obyvatelé z města i okolí. Je tady asi kolem 200 hostů, program Timber Music, skvělá kapela, bezvadná muzika, hrají úplně všechno. Máme tam samozřejmě i hudebního hosta, původně to měla být Míša Nosková, ale ze zdravotních důvodů omluvila se nám, takže jsme sehnali jiného hosta, Petra Kotvalda, a samozřejmě ples nám moderuje jako již tradičně skvělý Petr Čimpera. Výzdoba kulturního domu ve městě hudby byla přesná. Dnes to máme tematicky pojaté v rytmu hudby, takže všude narazíte na houslové klíče a noty. Barevné, pestrobarevné, tak jak má být správný ples. O rozehřátí se na začátku plesu postarala zdejší dechová hudba Horálka. Kromě tradiční české dechovky zabrousili muzikanti do popových vod a navodili plesovou atmosféru. Poté se představila taneční dvojice Cool Dance Praha. Lidé si program pochvalovali. Na tento tradiční ples města Kraslice chodím již dlouho spolu s manželkou a celou rodinou. Ten ples se nám vždycky líbí, vždycky je tady skvělý program, je na co se dívat, je co poslouchat, je na co tančit, i program je perfektní, takže není na co si stěžovat. Zábava je vždycky tady perfektní. Kromě zajímavého programu čekala na účastníky plesu také bohatá tombola a možnost fotografování na památku. Vrcholem večera bylo pak vystoupení Petra Kotvalda. Yeah.